Kolikátýho že dneska máme? Počkej, co to už je 1. listopadu? Ne, nic takovýho, kámo, nic takovýho. Minulý rok jsem chtěl natočit tuhletu hru, nestihl jsem to na Halloweena a nesmí se dostat fakt ani tenhle rok. Je mi jedno, že je dneska už 1. listopadu, já tuhletu hru prostě natočím. Čau, jsem Švedej K, dneska další videjko, dneska lidi tady se zahrajeme společně hru, která se jmenuje Pumpkin Jack. A ano, vím o tom, že už Halloween byl včera, protože tahle hra je prostě udělaná do toho halloweenské tematiky. Ale jak jsem říkal prostě na začátku, já jsem prostě to minulý rok nestihnul natočit, protože tahle hra je už přes rok stará. A já jsem si prostě říkal, že tenhle ten rok bych to mohl zkusit natočit, jenže prostě nestíhám. Nevadí, doufám, že vám to nevadí, prostě den zpoždění, ale tak jako furt neustále ten Halloween tady mezi náma, furt ty Vánoce tady, že ještě na nás jako nějak jako neprahnou. Teda, co si budem, no, v obchoděku už to tak nevypadá. Nicméně, abych vám to nějak přiblížil, v této hře lidi budeme hrát za takového krásného dýňáka, týpka, který prostě přiletí z vesmíru a je to prostě týpek, který má místo hlavy normálně dýni. No a my za tohle týpka budeme hrát a budeme se pokoušet prostě zničit svět, budeme takový ten klasický záporák, který ho většinou chtějí všichni zabít. Takže opravdu se na to těším, ta hra má opravdu hodně dobrý kladný recenze. A už minulý rok jsem si to chtěl zahrát a natočit. Místo toho jsem si prostě řekl, hele, no tak už to nestíhám, tak dneska už bychom to snad mohli dát. Hele, už jsem to vrnul, samozřejmě pokud se vám bude nějaký líbí, hoďte samozřejmě like, jako vždycky. A když tady bude klasicky prostě, já nevím, přes 500 lajků, tak budu vidět, že si ta hra se vám líbí a ten Halloween byl prostě suprovej. Nic, jsem se toho vrnul, dáme start your journey a snad by to mělo být v pohodě. Já jsem fakt jako hodně zvědavej, teď asi nejspíš budu mít na začátek nějaký úvod do tohle příběhu. Ale, já už to tady úplně reálně vidím, no má prostě tady máme nějakou krásnou ukázku, kde evidentně démon se tak, no démon úplně jako ďábel, se tak strašně nudil, že povolal takovýhle prostě zombíky a kostlivce prostě na krásný vyšperkovaný svět, kde všichni prostě byli úplně hihihá, no a chce prostě zničit kompletně svět, jak to tady krásně můžete vidět. A proč to bylo nádherný, Anečka říká. OK, a prej dokonce přišel nějaký takovej jako, no, tajemný mák, který jim evidentně úplně totálně strašně těm lidem začal pomáhat v tom, že evidentně se prostě postaral o ty démony. A tak jako, no, to jako s tím ďábel jaksi jako nepočítal, vidíte? Jo, ďábel je celkem docela dost jako naštvaný za to. Oh, pozor, a on prej povolal sám od sebe nějakýho Stingy Jacka, což je evidentně ten Pumpkin Joe, klasika. Tady ho vidíte, jak on ho právě posílá právě na tu zemi. A jo, já jsem osobně zvědavý, jak to reálně dopadne. Prostě my budeme hrát za toho Pumpkina, to bude hodně zajímavý. Protože máme jenom jeden jediný úkol. Najdi toho kouzelníka, který jako všechny prostě tady chrání a zabij ho. Jediný úkol prostě jsme nedostali. Oh, hele, to jsme my. Nice, kámo. Tak to vypadá dobře. Nice, dobře, takže, ho, to jsem já? Nice, kámo, je to, hej, nechci říkat, ale fakt jako i graficky to vypadá fakt skvěle. Nicméně my teda za ním můžeme takhle tady chodit a zatím teda nemám vůbec žádnou zbraň, jo, takže osobně docela zajímavý. A mě osobně by docela zajímalo jako v podstatě, jakou zbraň potom bude mít, já jsem viděl nějakou kosu nebo něco takového. Takže, looks like he's doing just fine, but still needs to get, jasně. My se musíme teďko prostě nějak odsud dostat, jasně, takže menší takový tutoriál, klasicky. Takže pomalu jistě, takhle jsme se teda naučili teda skákat a jo, co se bude dít dál? Tady máme nějakou sovu, která vypadá velmi zajímavě, ale nemůžu s ní teď dělat vůbec nic. A pozor, ona mě vidí, takže nebude to náš jako náš kámoš, nebo já nevím. Aha, pozor, takže má ta sova je prej právě kámoš toho ďábla totálního, takže ona nám si evidentně bude dávat nějaký rady, nebo prostě bude nás jako vlastně spíš jako pozorovat, jako co tady vlastně reálně děláme. No chápem se, prostě evidentně ďábel nám vůbec nevěří. Nevím, prostě jsme nějak pokecali, nic moc mi jako neřekla ta sova, takže nevím, ale je možný, že ona nás teďko právě provede nějakým tím tutoriálem, ale těžko říct, že jo. Uvidíme, co se dál reálně bude dít, ale ou, co to tady sakra, prej se vám napítej z toho dle, jako, ale jak jako, chápeš, jako F-kem, a, že by to právě řekli, no to jako neřekli, že jo, já jsem musel dát klasický to F-ko sám. A co jako, to je jako na heal, nebo na save možná, vypadá to asi na to, a pozor, máme teda double jump ještě i takhle, jo, hustý, ale tam něco můžu sebrat, co to můžu sebrat, co to je vůbec, je nějaká maska? Oh, 1 z 20, Krauk skills are good luck and ward of evil, nic víc k tomu jako to neřekneš, a je fakt možný, že díky tomu, že tady budu sbírat nějaký tyhle ty masky, tak třeba po
potom jako seberu, hej, další. Třeba získám díky tomu nějakou, jako nějaký bonus, já jako, co ty víš, třeba, jako těžko říct. Jako no, má stačí přeskákat tohoto, jasně. Kámo, to si nějak musím teďko dát. A dostaneme se teda úplně kompletně tam někam na druhou stranu a uvidíme, těžko říct, ale dáme další maska. Počkej, jak tu masku si jaký seberu. Oce masko, mami, skvěle. Dobré, takže to bychom teda měli vyřešený. Pojďme teda ale se vrhnout dál. Tady máme teda další ten cauldron, takže ten já si teda taky zase samozřejmě vypiju. A vypadá to, že to je jako checkpoint, jasně. A checkpoint, který mi asi nejspíš doplní HPčka. A nejspíš asi to budeme i docela dost potřebovat, jako to doplňování HPček, ale těžko říct. No tak pojďme tady tudy, přeskočíme to. Asi se nejspíš nesmím dotknout vody, nebo já nevím. A co chceš teďko, Fko? Moc mi to teďko ta sova teda jako neřekla, no ale ohoho, pozor! Ečkem můžem dodžovat, teda moc dobře teda jako nedodžu, asi evidentně, ale dobrý. Naučili jsme se teda dodžovat, tamhle koukám, že máme zase znova další tu krásnou masku, takže parádička. Už mám teda 4 z 20, tak cool. Nejdu třeba ještě nějakou tady, hele, teď by ještě nějaký ne. Aha, OK, takže fakt jako nesmím se dotknout vody. No, tak jako novinka pro mě, co si budem, jako je to docela teda naprd, že se nesmíme v vozovkách dotknout vody, ale hele, jako co s tím jako reálně mám dělat, jo? Hele, tady to zase procvakám. Sova mi zase zdrhla, takže ačku to tady jim takhle hezky dočnu nějak, ježišmá, zase jsem to nedočnul. Ještě jednu to dočni, tak skvělý a jo, je to tady nebo není, učkej? Jsem rád, to už nemůžu, 4:20, tak dobré. Jsem rád, že to už zbírat nemusím. OK, tak pojďme teda zpátky a jdeme doma tady tudy, ježišmá, to rychlejší mě přijde, ne? Nebo ne? Možná se mi to jenom zdá, že to je rychlejší, těžko říct. Šup, dobrý, jsem dál. Kámo, hele, to vypadá velmi dobře, ty jo. Fakt jako, musím říct, že ta hra má opravdu hezkou grafiku, líbí se mi to. Vážně jsme se teďko pokecali tady s touhletou vránou a ona mi řekla, že mě bude doprovázet, to je celkem jako super, aspoň nějaký jako v vozovkách pet, aspoň nějakýho máme. A vlastně řekla mi, abych se postaral o nějakýho týpka na nějaký farmě, který tam furt neustále dává nějaký strašáky. Ježiši Kriste. Oh. Počkat, ona udělala nějakou schopnost teďko nějakou novou, nebo já nevím, co to sakra bylo, jinak prosím tě, proč můžu jít tady tím směrem, to by mě celkem rádně zajímalo, co je sakra tohleto, co se sakra děje? Kámo, já jsem si nemyslel, že to je jako parodie na Fortnite, a počkej, já jsem za to ale něco dostal, víš, ten efekt? Gramofon discovered. Hele, takže bylo to možná ještě rádi bude dobrý, že jsem to právě takhle sebral, tak ale jako těžko říct. My jsme teda evidentně nějaký tyhle gramofony asi nejspíš budu muset sbírat. Takže jo, to je další věc, kterou jako aspoň jako tady můžu jako nějak jako nacházet. Hele, počkej. Oh, takže ta vrána mi fakt bude neustále jako asi pomáhat. To vypadá dobře. OK, napijeme se vody, that's better, ano, skvělý. A pojďme teda pokračovat dál. Vypadá, že se asi nejspíš pomalu jistě dostáváme k tomu baráku, kde je ten týpek, který teda furt tady dává právě tyhle ty. Jsem to sakra sebral? Když má, co to je? On to tady na mě utočí. Dobrý, v pohodě, ale šup, ještě to musí zničit. Má to za mě ničí právě ta vrána. A počkej, můžu to sebrat? Oh, mám konečně nějakou zbraň. Nice. My jsme získali teda takovouhle jako krásnou jako lopatu sice, jo. Nic moc to teda jako není, ale můžu právě s tou lopatou konečně jako něco ničit. Tak to je cool. Vidíte to sami, to mi dodává dokonce i HPčka, tak to je dobré. Hej, tak to vypadá dobře. Konečně máme teda nějakou zbraň a můžeme s tím se tady konečně něco dělat. Tak dobrý. Ale já jsem věděl, že tady na 100% bude maska, jo, 6 z 20, tak paráda. Pojďme se ale vrhnout teda dál, půjdeme teda tady tím směrem, ano, teď to teda budu muset takhle zničit, ano, i takhle ve vzduchu. Samozřejmě checkpoint, děkuji, ano, sebereme si samozřejmě HPčka, that's better, ano, i když jsem teda to ani nějak nepotřeboval, ale tak nevadí vůbec. Nemám tady někde nějakou masku zase další. Vypadá, že tady v tuto chvíli zatím žádná maska jako nebyla, ale musím teda asi nejspíš vyskákat tady nahoru, a ano, maska je tady takhle nahoře, takže tu já si samozřejmě vezmu 7 z 20. A dole teda koukám, že asi nic moc teda jako dělat jsem ani nemohl. No dobře, tak jdeme teda tím pádem dál. Přeskákáme tudy. Hele. Nějaký zombík, ale on proč jde ke mně? No takhle, proč jde ke mně? Proč jde po mně? Já jsem si myslel, že třeba jako ty zombíci právě jako budou se mnou, jo? Když má co se děje oheň? Kdo to měl vědět? Co si jako fakt myslel, že jako ty zombíci budou jako právě se mnou? To se fakt jako reálně divím, že jako proč jdou jako po mně? Však oni mají být taky jako nástrojem právě toho pekla, ne? Jako taky trošku jako zvláštní, jako proč jdou po mně? Hele, čekej, dodge attack, jasně. Pojď, počkej, dostaň ho v ráno, no, dělej, běž po něm, čekej, nebo já jdu po tobě, dobrý. Aspoň nějaký teda ty HPčka z něho dostáváme. Co to je? Kámo, nazdar. Co to sakra je? Wait, don't hurt me, neubližuj mi. Nazdar, já jsem si to myslel, lidi.
ten má shop a my si tady můžeme právě za tyhle ty hlavy kupovat právě nějaký skiny. Ježíši Kriste. Oh, a tak to na jednu stranu zase cool. A já mám teda teďko 7 a nechci mě říkat, ale já zase si na jednu stranu říkám, že když jich získám těch 20, tak by mě zajímalo, jako co s tím získám, jo. Tak nevadí, ale pojďme si tady koupit tenhle skin. Ježišmarja, Lumber. Ježíši Kriste. Vážně mám teďko skin právě toho, že vypadám jako nějaký prostě dřevorubec. No, to je docela fakt jako zajímavý. Ale vypadá to velmi dobře, že si jako tady můžete kupovat takhle prostě skiny, který jako vám jakoby nic jako moc jako neukážou nebo neudělají, ale jako je to zajímavá prostě jakováhle blbůstka teda. Líbí se mi to. Hele, 8 z 20 jsem jich teďko sebral, ale v tom případě by mě zajímalo, jak to, že mám jich tolik stále, jako to, no nevím, nebudu to asi jako rádně jako nějak extra řešit. Pojďme vyskočit tady jako nahoru a to samozřejmě ještě si zničil, abych získal právě nějaký jako HPčka a bude to podle mě, jo, nice, kámo, takových HPček, to je cool. Docela dost by mě i zajímalo, jak se tahle ta hra třeba hraje pomocí třeba jako ovladače, podle mě jako s ovladačem by to mohlo být taky cool, ale samozřejmě jako by s myší je to podle mě samozřejmě na 100% jako lepší, že jo. Hele, toto jsme získali, dobrý, toto samozřejmě ještě už jaký logičně, musím vlastně HPčka mám, nemusím to ničit. Tamhle další tower, jasně, úplně v pohodě, nejde teda už momentálně nic, tady další tower, pohodička, ano a tady další týpci, který musíme prostě porazit, ale prostě fakt jako zaráží mě to prostě neustále, že teda jako prostě oni jdou i po mně, když vlastně stojíme na stejné straně, že jo. Nevím, je to docela jako zajímavý, no, proč prostě po nás jdou, ale hele, řešit to nebudu, prostě mám tady asi vrně takovýhle nepřátelé, který po mně prostě, no, který mě prostě nemají rádi, takže co se dá reálně dělat, hele, pojď, tady si dáme HPčka a ano, tam další zase hlavička, děkuji. 10 z 20, podle mě zatím jako ideál. Dobrý, a co je tady jako na té druhé straně? Evidentně nic. A budu asi muset zase vyskákat teda kompletně teda jako nějak někam nahoru, jo, že why not, prostě teď tu jako hezky vyskáčem, to asi zničím, ale tady na tu druhou stranu já vyskočím úplně v pohodě, takže jsem vlastně nemusel nic dělat, mohl jsem jim takhle tady zůstat, no, ne, co jsem zakrabovat, bomuj. Kámo, já vážně budu jako tady umírat jenom díky tomu, že prostě jsem lempl, nebo jak to mám říct, jako vypadá to na to, no, co si budem, no, prostě jsem lempl, no, normálka, co ode mě jiného čekat, jo, hele, kámo, já tam přeskočím, nice, jsem fakt jako nečekal, že tam jako doskočím až na tu druhou stranu. Teďko já nebudu dělat blbosti, jenom tady budu přeskakovat prostě úplně totálně normálně, protože fakt nechci zase znova skočit do té vody, jo, přece jenom jako, to bych jako fakt jako nebyl rád. Dobrý, ale už jsme teda tady, takže pohodička a jsem teda na druhé straně, jsem úplně totálně jako někde v hajzlu, ale mě by teďko spíš zajímalo, lidi, jak to vypadá, jako zatím tady jako nevidím žádný to městečko, do kterého bychom se měli jako dostat, nebo k nějaký té farmě, kde evidentně jsou nějaký ty strašáci, jako nevím, kde sakra jsou, jo, tam démon, jasně, úplně v pohodě, tam další démon, a další démon, kámo, hop, dostan jo, dobrý, zničil jsem si ho, teď si seberem zase další masku, už mám teda 12 z 20 masek, to je celkem jako docela dobrý, jsem mi fakt dost zvědavý, co jako se mi stane, když potom jakoby budu jich mít právě těch 20, protože co si budem, zatím jako se mi tady jako nikde neukazuje, kolik jako, co se mi vlastně tím odemkne, protože jako, nevím, těžko říct, prostě, podle mě možná větší backpack, nebo já nevím, nějaký, jako že budu třeba možnost mít tam, jich tam 20, nebo já nevím, nebo víc další 20, ne kámo, nesmíte mě dostat, dobrý, jeden, a hop, ještě dostanu, no tak kámo, takový HPček málo, tak to ne, kámo, já si musím rychle dodělat nějaký HPčka, takže jdeme všechno ničit, no hele, mám aspoň polovinu, jo, takže do trošičku jsem si to dodělal, ale co je to tady ten baráček, podle mě, tohle ten baráček bude možná, jakoby už ten farmář, nebo je to ono, co je to možný, takže pokud to bude ten farmář, tak já v podstatě tam krásně tam vlezu a hned tam všechno zničím, pojďme si pokecat zase tady s touhletou sovou. Počkej, já prej můžu, vtf, můžu prej udělat to, že můžu tady svoji hlavu dát někam prostě ven a jako můžu s ní jenom neustále někam jako chodit, tak vtf, počkej, dáme F-ko, co se stane, já se si odřízu hlavu, co, Ježíši Kriste, neříkej mi, že to je jak v vozovkách takový puzzle, abych si otevřel dveře jenom, vypadá to na to, Ježíš, tak to je kravina, a to jako fakt můžu jako s tou prostě tu, Ježišmarja, tak to je nechutný, kámo, Ježíši, ok, že já můžu jako normálně takhle tady přeskakovat a vždycky jako to jako nějak jakoby, jo, ha, no tak to je cool, to je mega cool, to vypadá velmi dobře, no ale co teďko, jako jak se mám dostat takhle nahoru, to jako mi tady nikdo jako neřekne, nebo jako, jo, počkej, takže já možná tady můžu dát jako nějak ty věci jako vedle sebe, možná když to tady jako zmanipuluju, oh, počkej, že se možná dostanu sem a vylez tam do hajzlu a když zajdu sem, tak by to mohlo, jo, už jsem tady, že si mi otevřou dveře, paráda, je to sami, už se i krásně otvírají, takže vlastně se můžeme dostat podle mě někam dál a uvidíme, open sezame.
Sesame, otevři se, přesně tak v češtině. A jo, jsme vevnitř. A samozřejmě checkpoint, děkuji. Když nemusel jsem to vypít, ale tak proč ne, že jo? Hele, jinak jsou tady nějaký další hlavy, vypadá to, že asi nejspíš ne. Ale můžu vylézt tady tudy nahoru, nemůžu, je to celkem škoda. Kdybych mohl vylézt nahoru, tak by tam třeba možná nějaká hlava být mohla, ale no, těžko říct, no. Žádnou jsem tady jako neviděl. Nebo nějaká tady dole? Ne, nic tu nemám, takže nevím. Co teď, hele? Tam je další týpek, takže úplně v pohodě, hele, pojď sem, nazdar. Ježišmá, těch tady je, kámo. Bože, to jsou krysy, bože můj. Musím to zničit, furt neustále z toho vylejzaj. Kámo, dělej, dovnitř, dobrý, jsem to zničil, rychle. Ještě poslední krysy a mám to. Wow, kámo, to bylo docela krušné teda, co si budem, takže v pohodě. Teď si teda dostanu za tohleto a seberu se aspoň po další hlavu, děkuju. 13 z 20, takže podle mě jako ideál, nebude tady boss battle, kámo? Mně tak ráně přijde, vědě asi nebude, ale jako vůbec bych se nedivil, protože to tak bylo jako, že spec někam spadli, že vlastně není uniku odsud, takže vůbec bych se fakt tomu nedivil, že by tady najednou se objevil nějaký obří boss, nějaký prostě týpek z brokovnicí nebo něco takového. Ale to je v pohodě, takže v pohodě můžeme vylézt tady teď hezky nahoru, ano. Tady teda nemáme nic, co máme tady? Já musím tady si dávat hlavně pozor na to, abych nespadl dolů, že jo, protože to nechceš, že jo, ještě zase se znovu spadnout dolů, kdo by to sakra chtěl. Hele, můžu přeskočit tamhle na tu stranu? Hele, jo, počkej, já jsem odsud přišel. Tak, to jsem dobrý dement. No, já musím právě tady sem, já nesmím tam zpátky, že jo. To mě prostě jako nenapadlo, že jo. Ale nevadí, hele, v pohodě, jsme tady teda a já teďko jenom tamhle stačí zničím ty towers a je to v pohodě, pode mnou podle mě nic nebude. A teď musíme jenom prostě porazit zase další ty zmetky, no, takže jdeme po nich krásně. Pojď sem, musíme nežít ty krysy, jo, nějaký tady tohoto zničit. Dělej, znič to, musíš to zničit, zničíš to, dobrý, mám to zničený. Dělej, nesmím je dostat, tohle skeletona, dobrý, skeleton je mrtvý, ještě tam je jeden. Já si musím zničit nějaký věci, abych teda získal hlavně HPčka, jinak jsem v řiti. Dobrý, HPčka jsem nějaký dostal, tak, dostal jsem ho, easy. Počkej, není nahoru, nahoře nějaká ta hlava? No samozřejmě, že, jak si tam sakra mám dostat? Možná, když to ještě teprve projdu, jak se možná dostanu zpátky, ale fakt jako, jinak jako nevím, jak bych se tam jako dostal. Ještě to vypadá hezky, jak to svítí, hej, oh, you know, fire burns things, right? Ano, vím o tom, že oheň dokáže spalovat věci. To by jeden neřekl, že? Ale počkej, já se jako tady můžu jako vyskákat, můžu jít sem a teď to můžu přeskočit a mám tady tu hlavu. Kámo, takovýhle puzzle na mě, jsem na to moc chytrej, ne? Dobře, přeskočíme teda sem a ještě jen koukám, že možná tamhle nahoře možná ještě něco bude, i když asi tam asi nejspíš budu muset dostat, protože v tuto chvíli teda nikam jinam teda nemůžu. Takže úplně v pohodě, přeskočíme takhle sem a stačí takhle sem ještě přeskočit nahoru a dostaneme se teda sem, no jsem tady, takže easy. Dobře, další kotlík, který máme, vezmu si rovnou HPčka, tentokrát je potřeba. No a co se bude dít teďko? Podle mě za chviličku už budeme moci vyjít z té lokace. I když teď jsem trošičku jako nějak jako očekával, že tady zase bude další boss, no. Oheň. Sakra, to není dobrý. Nemám rád oheň. Musím se rychle odsud dostat. Musíme to všechno vymlátit a rychle pryč, jo. Rychle pryč, musíme to dostat nějak. Dělej, dostaň ho. Honem. Už mi otevřu dveře. Neotevřou. Co mám dělat, boha můj? Sakra, do you smell smoke? No, trošičku to tady jako hoří, no, ale už zdrháme, tak je to v cajku. Jenom teďku doufám, že nebudu muset zdrhat. Jo, budu muset. No tak to chceš, kámo. To chceš. Tak dělej bráno, musíš mi jako pomáhat. Jestli to teďko nedáme, kámo, tak jsme úplně totálně v řiti. A jako nevím, kdo ti bude zachraňovat. Ale 16 z 20. Dobrý, přeskákej to. Dobré, pojď tudy. Jasný. Hlavně jsem sebral prostě nějakou tu další hlavu. To se mi taky celkem jako poštěstilo. Ale ty nemáme něco, ne, nic tady není, rychle. Dej to dolů. OK, přeskáč to. Ježíš Maria. Ty je fakt šílený. Dělej, to taky znič, dobrý. Můžu pokračovat dál, dělej. Já ho nestíhám, já vůbec nestíhám, dělej. Mrtí se tam, šup, dál. Kámo, to jsou nervy tohleto, to je hrozný, dělej, tudy, přeskoč to, musí se prostě dostat úplně tam, to je šílený. Dělej, makej, ještě sem, ano, kámo, za jak dlouho je konec, tam už vidím možná bránu, že, jo, to vypadá, že to je konec, dělej, dostaň se tam. A my musí být všichni rádi, že jo, když jsem mi to tady jako zapálil, co, to musí být hodně rádi. Dobrý, dostali jsme se ven, ale, no, celý barák je jaksi, no, jaksi v plamenech. S tím jsem fakt nepočítal, já se omlouvám. A hlavně, že tady máme teda rovnou checkpoint, takže parádička. No lidi, já bych to tady fakt asi dneska ukončil, doufám, že se vám videjko líbilo. Tato hra, musím říct, že docela dost mě baví. Je to fakt taková klasická prostě mlátička, jako ve který prostě se snažíte prostě někam dostat a všechno tam zničit. Pomalu jistě se furt dostat, upgradeujete, vypadá to velmi dobře. Takže pokud se vám videjko líbilo, to like, jak jsem ještě už jednou říkal, říkám to podruhé, nevadí. A my se uvidíme ještě konkrétně zítra u nějakého dalšího videjka. Zatím, čus.